Ve čtvrtek 15. května proběhlo okresní kolo soutěže Zaspívej Slavíčku, které pořádal Dům dětí a mládeže Bučovice a byl to již 26. ročník. Soutěžilo se ve čtyřech kategoriích. Do Bučovice sjelo 41 soutěžících z Vyškovska, Slavkovska a Bučovicka. I když příjezd všech dětí v tomto dni byl pod taktovkou deště a nízkých teplot, na kvalitě zpěvu toto počasí naštěstí neponechalo následky. Porota jako každý rok měla nelehký úkol, a to spravedlivě obudovat každého interpreta. Závěrem vítězové jednotlivých kategorií. První kategorie, první až třetí třída, na třetím místě Klára Paulíková, Základní škola Brankovice, na druhém Barbara Paulíková, Základní škola Brankovice a na prvním Lukáš Vykoukal, Základní škola Nížkovice. Druhá kategorie, čtvrtá až pátá třída, na třetím místě Agáta Andrlová, Základní škola Tyršova, Slavkov u Brna, na druhém místě Kateřina Jakabová, Základní škola Bučovice, školní 710. A na prvním místě Vilém Rybníkář, Základní škola Brankovice. Třetí kategorie, šestá až devátá třída. Na třetím místě Michaela Bučková, Základní škola Tyršova, Slavkov u Brna. Na druhém místě Zdeněk Fiala, Letní pole Vyškov. Na prvním místě Matěj Vykoukal, Základní škola Komenského, Slavkov u Brna. Čtvrtá kategorie duety, na třetím místě Klára Paulíková a Barbora Paulíková, Základní škola Brankovice, na druhém místě Ondřej Šinkyřík, Klára Prajsová, Nádražní Vyškov a na prvním místě Zuzana Chladilová, Terezie Šinkyříková, Základní škola Komenského, Slavkov u Brna.